Ty skočí šipku tady. To víš, jo? Halo. Tam vleze a spadneš na To se rozebilo. Vleze tam a spadneš To je na největší posera taky. Hele. No? A šup, A už je tam. tam. Tam To se cítí pěkný. asi bezpečně. To víš, jo? V té vodě. To jsou želvy vodní. A vodněj. No. Hele, jak jde to pomalu. už taky masný. Miriamka. No, jak jde pomalu, opatrně. Mhm. No, ta se tam pane prování. A šipku. Hop. Luňk. A jak plave. Tohle to je na druhou stranu je voda. To je vorákla, no, to je nejvíc vorákla. Jo. Jupa, Hele. Jsem zvědavý, jestli přijdou na to, že tamhle to je mělký. Určitě. Oni by asi, a kde je ten vysoký šutr? Tadyhle. A tam ten ještě ten, Ten jeden jsme nechali doma. víš, že oni asi To budou nejdřív chtít si prozkoumat. vlízt na ten šutr. Kde co sežrat? Asi. Jupa je to. Tam něco tam žere. No tam žere tu žížalu. Ty víš, že to tam žere? Jak tam stojí. A spadla. Kdyby to chtělo nějaký vyšší kámen, aby mohli si v té hloubce na něj vylít, že? Neví, oni si poradí. Jo. Ty kámo, jájo. Ty nám ještě jaký předvěď, jak umíš plavat. To je nejvíc oprsklá. Jupa. Nejdřív prozkoumá terén. Jo. Dones. Ona se schovává pod to. No, Pod ten kořen. No. to je starší rozvádně.